Teď už je ale moje trpělivost u konce. Ty zmetku, dělá se mi z tebe šoufl. Jde. Koukni. Od teďka jsem obyčejnej chlap z lidu. Jasný? A nandám ti to za všechny. Ručně, stručně. Jde. Já ti dám neřáde vytahovat se na bezbrannýho invalidu. Konec, stačí, už má dost. Pomozte někdo kapitánovi, my pádíme na večeři svazu novinářů. Nebo ti to vysvětlíme, hochu.